vítejte u Minecraftu. Dneska si zahrajeme Feed the Beast Infinity Evolve. A je to vlastně pak, který jsem ukončil před pár vlastně, nebo ukončil, přerušil před asi měsícem a půl. A teďka bych si ho chtěl zahrát zase po nedlouhé době. Třeba konečně bude populárnější, vidíme. A přejdeme rovnou k věci. Jdem do single playeru. A uvidíme, co se tam změnilo nebo nezměnilo. Je to přece jenom single, takže se asi nic nezměnilo. Pokud jsem nehrál něco za kamerou, což si nemyslím, že jsem hrál za kamerou. A rozhodně nechávejte zpětnou vazbu v komentářích, budu za to rád. Jestli se vám tohle video líbí, nelíbí, jestli chcete radši CS-ko, OC-ko, nebo se vám právě Minecraft líbí a budete s ním v pohodě. A já jsem tady v podzemí, jsem se probral, je tady plno pecí, asi jsem něco těžil. OK, zásek Minecraftu. A, dobrý. Tak. Tady slyším. No. Trošku si tady rožnem. Vzpomínám si marně, že jsem tady někdy dělal mining query před těma pár desítkama dnů. Otázka, kde visí. Mining query, kde pak si? Kdyby v čestě? Ne, v čestě ne. To je čestě taky ne. Ale můžeme si vyrobit žebřík. No, kdyby si tak vzpomněl, jestli žebřík anglicky píše, že? A já možná vím, jak se krapí. Vím, jak se krapí, paráda. No. Tady to nevypadá, kdyby to query bylo. Tady asi taky ne. Takže ty query budou někde pryč, no. Ale kde? To je otázka. To je v hvězdách. Vidím je tady někde nahoře. A tak stra. Mrknem, kde nahoře by mohly být. A OK, parkourista hadra. To jste nikdo na tom streamu neviděl. No, mining query. Mňau, čičinko, mňau. Čau. Zdravím tě, vítej na streamu. Dneska tady hrajeme Minecraft. A hledáme, kde jsme nechali mining query před dvouma měsícema. A železným krumpáče, dradřev... Raz, dva, tři. S tou novým krumpáčem se netěží železo. Ani tady, teda železo jo, ale ne ten, ale ne zlato jo, lidi. Bo prostě to pak rozbijete krumpáč, nebo spíš respektive rozbijete to zlato a když vás to nevypadne, je to na pět.
A to mining query nevypadá, že by tady někde bylo. Já jsem zapomněl, kde ho mám. Kdybych se podíval na starý video, to mě ani nehlo. Kde jsem ho nechal v tom starém videu? A tady je mining query, miner 1. Ahoj mining query, vítej. Tak, ok, co v sobě máš, tak mi všechno dej. A pojď se mnou dolů. Tak by byla jedna mining query, ale ještě tady někde musí být druhá. No, nevím. Ta bude asi někde jinde. Že by někde tady? To vypadá, že tady už mining query kopalo. No tak to zkusíme projít, no. Wow. Plavej! Plavej, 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 plavej. Uf, uf. Oh, dobré. Tak, tady vypadá, že mining query bylo. Já tady furt slyším nějaký rošťáky. To není dobrý. Okay. Tady jsou nějaký doly. Ok, tady nějaká voda. Lava. Já si úplně nechcem uhořet. Venku je bouřka, lidičky, to úplně není dobrý, že venku je bouřka. A nám tady pořád někdo vzdychá, já si myslím, že tady máme něco, co jsme tady vůbec jakoby nečekali. Kde nám tady vzdychá, tady někde. No, rozhodně tady hodím někde to mining query a rozšířím si tenhle tunel. Tak, délku chceme 2. Šířku chceme 2. A výšku chceme 20. A chceme to inventovat. Proč si kopat směrem nahoru. Tak. A query začne pracovat. Super. Já tady nakopím nějaký to základní uhlí a pak se vrátí zpátky. A já jdu mezi tímhle najít tu druhou query. Jinak čičíku, jak se dneska máš? Jak se vyspala? Mm-hmm.
Takovou to vypadá, že máme jenom jedno mining query, no. Tak se jdem podívat, jak to tady vypadá. Já si to už nepamatuju, jak tady vypadá úplně. Ale určitě tady mám nějaký homey. Home doma, jo? Schválně. Já jsem si nastavil home doma. Oh. OK. Dobré ráno, Nomosy. A dobré ráno, Stalkere. Jak se máš? A tak jsem tady teďka. Dámy a pánové, doufám, že se že jsem to našel všechno správně. A tohle by měl být. Ano, tohle je mining svět. A tady je ta bouřka a pocit tady někdo vzdychá. A nevím, kdo se tady s námi vzdychá, ale není to dobrý. Asi se tady někde. Oho. Shooter, paráda, tak si zatřídíme shooter. Zatřídíme trošku šutru. Jo, já taky ještě objednám uvařený. Já půjdu tak jako po té hodince toho Minecraftu, nebo nevím. Tady jako to trošku musíme pošéfit, nevím, co postavíme. Respektive jsme zatím zakopaní. Tady je díra. Já se tam budu, kde jsem byl. Jsem někde nechal zakopaný totiž mining query a nevím kde. To je tak, když hraješ nějakou sérii, kterou zahrál před dvouma měsícema a nevíš, kde jsi skončil. Jinak jako tady ten iron, to je fajné. No. Tady opět ta díra. Tam to vypadá na schody nějaké. Do nebe až. Netopejři. Kytička. Žlutá. Kytička modrá. Bojím, tady je tma, kámo. To je prostě na jumpscare tady. V plánu mám vařit asi křenovou omáčku nebo něco takového. Mám na to chuť dneska, mám tam křen. Teda myslím, že ho tady mám. Ne, uhořím, jak Jan Hus, kámo. Jak Jan Hus. Takže jsem uhořel jak Jan Hus, kámo, a je to prostě tak. Johnny Hus is in the house, yeah. Hmm.
Ehehe. Asi jdu špatně, mám ten pocit. Protože jsem 55 metrů od toho, co jsem umřel. Ne? No jo. Už to tak bude. Kde jsem to skončil? Nemám žádný bloky, nic v ruce, paráda. Přes ten shooter se nedostanu. Tak to je super, to bych se zabil. Už jsem tam byl, ne. Parkour v akci lidí. Hype pro parkour. Ale tady někdo uhořel. Kde jsou ty jeho věci? Co? Když zhořím, tak zhoří i mé věci? Ne, tady. A tady. Tady mám hrobeček. Jinak pro ty, co jste přišli až teďka, tak je hrajeme Feed the Beast Infinity Evolve. A snažíme se vzpomenout, co jsme kde dělali. No, takže takový vzpomínkový. Já vám vážně nevím, kde jsem to query nechal, lidi. Oh, tu je díra. Co velká. No, na tu bacha. Dámy pánové, a co si uvaříte vy? Co jste mi stále neřekl nikdo? Jak se nám svěřil Stalker, tak on tady byl nakoupit, tak určitě byl nakoupit něco dobrého na nějaké jídlo. Home mining. OK, tak to je tady nahoře. Tak home dole taky nefunguje. Bramburky a plněný sýr. Doma poušť mining, aha. Tvery už nám dojelo. Vytvořil nám tady
pěknou paseku nahoru směrem. Tak našeho minera si dáme do ruky a půjdeme ho položit nahoru. Jemu si vezmeme teď tu čestu. A s tadyma si vezmeme nějaký copper, nějaký iron, nějaký tin, nějaký další iron, nějaký dia, redstone. Tady všechno máme. A paty zatím ne, silver lead, ten se nám taky možná hodí. Kyblíky nepotřebujeme, marble, granite, diorit taky nepotřebujeme, elektronite se nám hodí, elektronite. A nějaký ty včelky, ty můžeme taky uklidit domů. A co máme tady dále? Další redstone. Dirt tu můžeme nechat, cobble tu můžeme nechat, jalorit. Zatím neděláme nukleární tu elektrárnu, železo, lead ore, iron ore, silver ore, cinder, ferrous ore. Tak ory berem. A tady je miner 2, já jsem hledal a našel jsem teďka. Takže super, máme i minera 2. Ve furnej se nic není. Tak vezmu si sebou jeden z tak koblu a jdem nahoru. Protože tady je to těžební svět, tak prostě se s tím nebudem párat a dáme ho těžit. Tak jak je. A slime! Potvorák. Z kama spadl. Asi tady z hřibu. No, zapneme si čanky. Kdyby si vzpomněl, jak se zapínají čanky. A to je osvětlení. Lidi, nevíte, jak se zapínají čanky v Minecraftu, abych viděl čanky? Pokud to víte, rozhodně mi to napište do popisku. Smart pool. Tak co? Tak to nevadí, tak já jsem to pustil jenom tak, snad to bude fungovat. No. A co dál teda? Ukaž těžit to i to dřevo. Protože to bych vážně potřeboval, aby těžil dřevo. Abyste nemusel zabývat dřevem. Jo, těží i dřevo. Paráda. Tak jo. A na druhý směr pošleme druhou query, kterou máme kde? Tady máme druhou mining query, kterou pošlem takhle. A dáme jí tak. A dáme jí taky query. Něco mě bije, au! Agresivní slime.
Zjistíme si query na délku 10, šířku 5, výšku, nevím, taky 5. Nechceme invertovat. A jedem. Tak, super. Už nám to tady dělá takové zátiší. Vytěžené, zarovnané. Tak to bude fajn. Já se najím, abych tady mohl sprintovat a skákat a podobně. A teď bych měl skočit teda domů a snad vycraftit nějaký chunk loader, aby nám ty mining query jeli i beze mě. Protože vlastně já tady musím zůstat kvůli tomu, aby tady fungovaly ty mining query. Tak se podívej, kolik stojí nejlevnější chunk loader. Nejlevnější chunk loader, spod loader. Spod loader je chunk loader, aha, obložený těma. Obložený ender perlama. A tady to chce golden a iron perly. Obsidian. Knihu. Mhm. No. Tak to vám nevím. Tak zkusíme mrknout do baráku, jestli to náhodou nemáme. Ten si tady dřevo. Nějaký česty a uděláme nějak to základnu tady mini. Krafták je základně důležitý, pak taky dvě česty aspoň. Někde nám tady chlupá zombí. Já nechci tě krmit mozky, běž to pryč. Běž pryč, zombíku, kde seš? A query už dojelo. A teď ho pošleme 10 do výšky. Ne, 5. Uvidíme, tady totiž dělají houby a podobně. Druhý query už taky dojelo.
pa. Vezmeme tady to naše naprogramované mining query a odpočítáme si počet boků. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tady ho položím a dáme 7 do výšky. 7 krát 7 krát 7. A do výšky. Oh, creeper. Šási čáku. A boom. Ošklíváci. Člověk si tady dělá rovnou podlahu. Vy mu to takhle ničíte. No, stýďte se. Zvláště s tou ptitkou na hlavě. Ne, s lítkou, sorry. Čau kusíku. Odběr ti nedáme, ale rozhodně si zařídil jsi teďka dočasný ban do chatu. Veď, stalkere. Rozhodně, pokud se slušně zeptáš, tak se můžeme jít podívat na tvůj kanál. Nebo tak, ale pokud žebráš přímo o odběr, tak to není slušný. Nemůžeš lidi nutit k tomu, aby se jim něco líbilo. Čau, med Majku. Oh. No. A je to tady prostě. První fail, přijdou lidi a já failnu prostě. Au. Hořím, kámo. Ne, tam byl Void. Já jsem se neumřel. Tam byl Void. Hustý. Tam byla Starfisher, kámo. Nice. A tak jako vede se dobře. Akorát teďka odpočívám od Hocka, u staré série, kterou jsem 2 měsíce nešáhl, takže prostě to tady objevuju, co se tady vlastně změnilo za tu dobu. I když jako, on se moc nezmění na singlu, když ho nehraješ. A co u tebe? Já když hrách na stěnu hlází, kámo, tady prostě, tady má asi neprojdu. Protože prostě nemám krumpáč. Tím, jak nemám krumpáč, tak je to v pasti. Vážení dámy a pánovi, vítám vás u Minecraftu.
Tohle není cvičení. Dámy a páni, to je asi konec povídání. Nevidím totiž, že bych měl někde oko Endermana. Hej, vedro. Jako u nás vedro moc není, ale OK, tady ty query než se asi sekly zas, díky tomu, že se to odnačetlo ten svět. To není vůbec super. Jak se to dělá s tím, že to stane čtečák nebo načítat? Vyprý tady se dají nějak načítat čanky. Aha, už jsem na to přišel. V tom případě, když si tady teď čangloudnu, tak by měl být v pohodě, pokud spustím query na větší vzdálenost. Sheep. Aha, postivec. Tamhle je tak tady. Tamhle je tak tady. No. Tak jdem na to, jdem si pro ní. Dřevo krumpáčem. Kam se to dopracovalo? A ta druhá query? Bude hryzla, jo, hen je hryzla. No. Strom se mi tu vážně stavět nechce. Tak. Jdem na to. A necháme to rozbíjet query od cca tady toho rohu po tamten roh, to znamená 16 bloků. Hej, nevíte někdo, jak se zobrazujou ty přerušení čanků? Co? Ne? Nikdo? Nikdo nic?
No tak to zjistíme někdy příště. Dáme tam queryčko a dáme ho 32 bloků. S šířkou 16. A s výškou 5. Do vrchu. A potřebujeme teda palivo, ještě potřebujeme palivo, 13,3 paliva, tak to nemám teda asi. Ještě palivo, jo, palivo stačilo, paráda. No jo, no, kluci, to odpočíváme asi u špatné hry, když to netušíte. Ale zkusíme... teda udělám, mělo by to tady udělat tunel nějaký a pak zpracujem nějak ten vrch. Jo, a výšku jsem dal 5 bloků, takže si to tady poznačím. Raz, dva, tři, čtyři, pět, jo. To by měla být výška toho, co on teďka vyfrézuje. To znamená, že ty koruny nevezme. Super. A já jdu teda ještě to samý udělat na druhou stranu. Jo, ty hraješ Metin, aha. Taky dobrá pařba. Sice jsem to nikdy nehrál, ale viděl jsem, jak se to hraje. Tak teď dáme čestu, myslím, že jsem umístil správně, pokud ne, tak je to sklidní, tak query. A teď se portnu a uvidím, jestli ten chunk loading funguje, jo, jenom tak jako. Jestli funguje, tak to bude fajn. Nefunguje. Ne, funguje, aha, jo, dobrý. Se akorát nenačetlo tak rychle. Tak to je fajn. Dřív to bylo lepší, teď je to pay to win, aha. Metin pay to win, to se dokonce rýmuje, kámo. Na tom bude souvislost. A my si vyrobíme teda v tom případě, když chunk loader funguje takhle dobře, tak si vyrobíme akorát něco, co nám bude vyrábět další palivo, takže bychom si mohli vyrobit pece. Okay.
No. Toho bychom se zbavili. Tady si tak dáme pece. Na druhou, třetí. Tam to se nám nepovedlo. Designerovo peklo. Nesymetrický pece. No. Aj pašíku. Masenko? Díky. A tady se podíváme, co. Ty skrývají zajímavé věci. Já bych potřeboval dřevo spíš. No super, nějaký dřevo. Protože ze dřeva se dá vyhrábět dřevěné uhlí. A se vyplatí. Správně dělá Kverinko, nasypl tam. A co jdeme dělat dál? Myslím, že musíme udělat nějaký zdroj paliva nebo energie, která prostě vám pak bude pohánět další stěžící stroje. OK. Query. Nender query. No, tak asi na to nebudem mít. Spálený kvarc. To by šlo. Eye of Ender. No, až na ty endermení věci, tak to asi budu mít, no. Co vy? Hrajete Minecraft? A pište mi to určitě do komentářů. Já to prozatím pro dnešek ukončím. Nechám to tady trošku těžit a uvidíme se příště. Zatím čau.